Hala i školní hřiště v Chlebičově hostily soustředění malých fotbalistů. Všech 18 kluků z Kobeřic, Slavkova, Opavy a Dolního Benešova muselo ukázat, co v nich doopravdy je. Tady máme hráče ročníku narození 1997 a mladší celého okresu Opava. 18 hráčů vybíráme, maximálně 14 hráčů, kteří budou reprezentovat okres Opava 2. prosince v Bílovci na tradičním halovém turnaji, který pořádá Komise mládeže Ostravy. Celou akci pořádala Komise mládeže okresního fotbalového svazu ve spolupráci s obcí Chlebičov. A je pro nás jakousi takovou samozřejmostí, že jim tyto naše prostory půjčujeme zdarma. Je to vlastně i v rámci takové propagace naší obce, tak věřím, že se tady klukům líbí a přeji si, aby si to užili. Jo, je tady dobře, že tady vlastně jezdíme hodněkrát na ty turnaje. Je to tady pěkné, že mi se líbí, že tady máme ty turnaje a že si tady můžeme zahrát fotbal. Chlebičova, Simona Janíková.